Kde to známe z kopce? Nejprve prodali koberec, potom zlaté nálepky, obrazy a nakonec stříbro. Ty stáje už jsou dávno prázdné. Zůstala prý jim jedna krabička a slepička grábalka. No ale ta snáší jen jedno vajíčko denně. Počkám, ale čeho se dočkám? Jako by mě vzal někdo
kamenem po hlavě. Co dělat? Jak se z toho vymotat? Musím rychle něco vymyslet. Šéf, a to je to! Pane Katinko, dejte se za mě! To jsi chvilka, to jsi vybral čas. Nežvaj a vstáň. Nestanu, dokud mě nevyslechnete. Říkám ti přestaň. Nepřestanu, dokud nestanete mou ženou. Přestaň. Nepřestanu. Vstaň. Nevstanu. Pak si kleč, já jdu. Pane Katinko, proč jste taková? Klekni, chtěl jsi se klečet? Tak kleč. Co pak vám už nepomáhá? Nosím vodu, štípám dříví, dělám, co vám na očích vidím. A to všechno jenom kvůli vám, Kačenko. Poslouchej, kdo se přišel na návody? Ty nebo tvůj pán? Oba. Asi tvůj pán vyznává lásku třeba celé dny, ale já mám jiné starosti. Ty víš, kvůli tobě jsem zapomněla, že ani tamka nemá dost času. Musíme rychle něco dělat. Ale co? Budu dělat cokoliv. A co ty můžeš dělat? Překážím? Já tedy bych pro vás šel třeba do horoucích pekel? No dobrá, když nechcete, nebudu překážet. Odejdu. Jen jdi. Jdu. Mám to říct noci nebo nemám? Povídá se něco? Tobě nic. Nic. Dobrá, jdu. Už se nevrátím. S Bohem. That's it.
Mám mnoho pochybování.
spadne střecha na hlavu. Vyšijte to s ním sami. Já už nemohu. Ještě jednou, projeďte nám tento obraz a vyřiďte mu, že... A žije král Vesil! A žije král Vesil! A žije! Brr, já cítím ní lidé, ale jistě by těch nebylo dobře. Já prce musí být bohatý. Šaty měli semenové, ostrovy zlaté a ráno obrazu samé drahokamy. Takové jsem ani na své královské kůdně neměl. Tatíčku, vy byste mě dal takovému krutému králi, který dělá z lidí bezduché panáky? Proč ne? Proč ne? Trochu si za rukou a dva přestanu. A ty ne, ne. Ale tatíčku, když jste sám se s ním jednal a nic nevyřídil. My jsme jednali jako vy. Ovšem, jako vy. Budeš svíka? Poslové krále, jak mi to jednou povídali? No, zkrátka tam odtam. Zdravím vaši výsost krále Bonifáce a urozenou princeznu Milku. Náš pan král Brabant. Jaký Trabant? Nejde. Musím vědět, co máš a co dáš. Celý
slib vám složím, Tomáš. Všechny poklady slib, jak račte rozkázat. Nejdřív by stačil pytel zlatých dukátů. Tak velký, jako jsi ty, sám. Maličkost. Thank you.
Ani vidět tě nechci. Co to s ním je matka? Největší volba ve škole. Nejhorší žák. A najednou píše úko. Ve krepi 50. Co tě tam napadlo, prosím tě? Odpověď. Mama, tata. Jak? Mama, tata. A dál?
hodit. Za to zasloužíš pochvalu, Kudlo. Unést princeznu, to je kousek. Už jsme tu velmi dlouho neměli princeznu. Vidíš, babulko, pochválili mě, že jsi mě přinesl. Fuj, jak jste černí. Thank you.
Kde jsi? Tady! Oh! Krištínko! Kateřinko! Co tu děláš? Proč si nezůstáváš?
maška, že spadla přijít na tohohle smrtelníka přikázal přivést před sol. No dobrá, když se vám nelíbí, mohu. Chtěl jsem vás zachránit, ale poradu. Počkej, kamaráde. Tak pomoci zachránit? No třeba i tebe, ale už nezůstanu. Půjdu ka mně velkou. Stůj, jak bys mi mohl pomoci? Je, to by mi bylo v čem pomáhat. Pomož mi, zachrán mě, pokud se nebojí. Nebojí se, že ne? Ne, za tebou nemá žádnou moc. Bratičkové, se, on se nebojí. Musíš nám pomoci, pohádě se ti odříknu. Jen jí rozkaž, aby se i hned problém zabudil. Udělá, co jí rozkážu. Tak jí řeknu jí hezku podá ruku a bude to. Bubon, dej si. A ty. Bojte, podej dnesu. Rozkaž přesně Kateřince, ať už to skončí. Počkejte. Když špíne. Právě dal, já musím. Koho ti dal? Vincentu. Nejvíc se. Když píne, jestli mě chceš. Budej stíša. Nerozumím tomu, no. Tohle není žádná princezna, ale kačka z kopaní. Služebná na hradě. Kdo jsi? Pavlíková nevěsta. A já se ho nepustím a domů nepůjdu. Od dnes jsi tam, kde jsi vzal a zase s princeznou. Jsem se vrátit nesmí. Otevírejte bránu. Už běžím. Krištíne, nechci tě ani vidět. Zůstaň si tady, pekle. Máte na sláno a já vás dávám čertu za... Kateřinko,
mě se nikdo nestará. Všichni pracují, nechovají se královsky. A nejhorší je, Milka, nutí mě do práce. Teď já jsem král. Kateřinko, vezmi zase všechno do hodnictví. A doufám, že už nepůjdeš s tím pekem. Pane králi, zavolejte mi to, chci vidět. Je v kuchyni. Vyslou v dalším přání. Babulko? Já nevím.
nejsem žádný pavulka, ale čert bubla. Straší se mnou děti, bu bu bu. Takhle se mě nebude nikdo bát a zjíš mi vážnost. Neboj se, až se vezmeme, bude se nás bát celé peklo. Tak, druhé tak. Uší mi pěknou sadenou košili, tenoučkou, jako křídlo matou, jedinou nití uší, jedinou, nepřetržuj. Košili, rád. Vládnu. Thank you.